to GoPro. OK, tak dobře. Kde je GoPro? Možná taky budu kupovat, ale Víte, že ono už natáčí. Nepovídej. Já jsem tady. Takže první zvonění, druhý zvonění a třetí zvonění. Tak. Fronzo. Takže, absolutní klid. Fogg, Proclose, Auda a Fix dorazili do New Yorku 12. prosince. Bohužel žádná loď do Liverpoolu nejede. Všichni jsou nervózní, jen Fogg je jako vždy klidný. Pronajal si loď Henrietta, která ale míří do Bordeaux ve Francii. Cestou se mu podaří přemluvit posádku, aby změnila cíl své cesty a loď nasměroval do Liverpoolu. K nelibosti kapitána lodi Andrew Speeda se Fogg ujmul vedení na lodi. Potřebuje totiž zkrátit své zpoždění. Loď ale nemá na tak rychlou jízdu dostatek uhlí. 7. dne plavby uhlí dojde. Fogg se baví s nerudným kapitánem. No to jsem nesmírně zvědavý. Co nyní hodláte dělat? Vážený kapitáne, jsem zcela odhodlán vyhrát svoji sázku. Chci od vás vaši loď koupit. Nesmysl. Na lodi Henrietě jsem kapitánem už 30 let. Na lodi se nevzdám. Loď by vás zůstala, teda alespoň její železná kostra. A jinak švinoce zemřela, abych od vás chtěl koupit. Pro boha proč? Hodlám loď spálit. Jste blázen? Nehodlám s vámi vůbec diskutovat. Tady máte 3000 liber. Fogg tedy nechal spálit vše, co na lodi bylo ze dřeva. A podařilo se mu nejen šťastně dorazit do Liverpoolu, ale i dohnat jednodenní zpoždění. Když loď Henrietta vplula 21. prosince do přístavu, způsobila hotové pozdvižení, protože už na ní nebyl ani kousek dřeva, jen její železná kostra. Jaké však bylo Foggovo překvapení, když spolu s Proclousem, Audou a Fixem vystoupili z lodi. Jsem anglický detektiv, zatýkám vás. Za loupež v anglické bance. Vždyť nám ty jsi pomáhal, Vilotře. Zde máte zatýkací rozkaz, je mi líto. Mluvte vážně, tohle to. Když Fogg dorazil do Liverpoolu, měl 9 hodin, aby se dostal do Londýna. Cesta vlakem by zabrala hodin 6. Nyní však již 2 hodiny seděl ve vězeňské cele a začínat byl mírně nervózní, když tu uslyšel klíč v zámku. Pane, je mi líto. Pravého zloděje už máme 3 dny ve vězení. Vy jste svobodní. Pane Foggu! To byla pěkná rána, pane. Rome, tomu se říká anglická pěstovačka. Fogg okamžitě vyrazil na nádraží. Bohužel však rychlík do Londýna již odjel. Fogg tedy objedná speciální rychlík. Je třeba dorazit do Londýna za pouhé 5,5 hodiny. Má tedy ještě jistou naději.
Bohužel jsou cestou nuceni několikrát zastavovat a když dorazí do Londýna, mají 5 minut zpoždění. Fogg tedy sázku prohrál. Fogg, Proclus a Auda dorazili mlčky domů, Savile Row. Všichni tři byli nesmírně zklamaní. Proclus snad nejvíc. Můj pane Foggu, že je má vina. Mě to moc mrzí, opravdu. Nikoho neobvinuj, jděte! Audo, promluvte s pánem. Mám o něj veliký strach. Vy s ním promluvte, on na vás dá. Audo, velmi se omlouvám, že jsem vás přivedl do Anglie. Prohrál jsem všechny své peníze. Teď jsem chudý. To nevadí, pane Foggu. Peníze nejsou nejdůležitější v životě. No ano, ale já nemám ani přátelé, ani příbuzný, nikoho na tomto světě. Já ráda budu vaší přítelkyní i příbuznou. Miluji vás, při všem, co mi je na tomto světě svaté. Jsem celý váš. Fogg a Auda se tedy rozhodli, že druhý den, tedy v pondělí, budou mít svatbu. Jaká byla Proclusova radost, když se tuto novinu dozvěděl. Neváhal a běžel, aby dohodl obřad s důstojným pánem v místním kostele. Dobrý den, můj pán by zde chtěl mít zítra svatbu, je to možné? Obávám se, že to nelze. Zítra je totiž neděle. Prosím, dnes je přeci neděle. Ne, dnes je sobota. Cože? Pane Foggu, neuvěříte, dnes je sobota. No to je nesmysl. Jsem to ale hlupák. Teď jsme pluli na východ. Máme tím pádem den navíc. Rychle jdeme do reformního klubu. Jak tak vidím, Fogg to dozajista nestihne. Je absolutně bez šance. Cože? Fogg? Fogg? Jo, jsem to já i s mojí posádkou. A stihli jsme náš termín. To není možné. Není možné obět svět za 80 dní. Ukažte mi pas. Tady ho máte. Jsem to já. No opravdu. Suez, Kalkata, Yokohama. Zbylo mu ještě 5 minut, není možné. Nedá se nic dělat. Sázku jste, pane Foggu, vyhrál. My přišli o své peníze. Díky. A tak naši přátelé vykonali skutečně cestu kolem světa za 80 dní. Phileas Fogg tedy sice vyhrál 20 000 liber, ale po cestě utratil 19 000 liber. Nebyla to tedy příliš velká výhra. Těch 1000 liber pak rozdělil mezi Procluse a Fixe, kterému vše odpustil. Co dál? Co tím putováním vlastně získal? Získal půvabnou ženu, která ho učinila nejšťastnějším z lidí. Tak, to vše a náš herecký ansámbl! Auda a Fogg, Panitrák a Malzaj! Naši nové dvojroli, Anička. Tady máme nového Fixe, trošku nám povinnost, náš, klasika Proclus. A tamhle máme ještě nového člena našeho ansámblu. Žanda, pojďte, ukloníme se. A já jsem Nany, já jsem to celý napsala a donutila je, aby to hráli. Pablika se přihlásí do divadelního kroužku a sekne s basketem. Tak můžete jít v ohni. Máte teď 5 minut, 10 minut. Není možné, aby to A já vám vyhlásím konec tohoto